přátelé, vítám vás u nového videa a dneska je to konečně první oficiální zahajující video o mém vlastním skicáku. Tady můžete vidět, že už opravdu oficiálně i já mám svůj vlastní skicák. Já jsem si ho nazvala teda Domy skicák, protože jak vám tu tady dělám objednávky, tak aby se mi náhodou nestalo, že by jsem někomu poslala ten můj a už by byl nějaký předvyplněný, takže jsem si to musela takhle zaopatřit. Pokud sledujete můj Instagram, tak jsem vám říkala, že už 3 dny kreslím ten jeden obrázek, který jsem vybrala, že tímhle obrázkem se začne. Všichni tím začneme. Pokud jste něco už kreslili předtím, tak pokračujte, kreslete si dál, ale tohle bude oficiální obrázek, kterým začneme a bude to současně takový jako soutěžící obrázek. Jak jsem totiž říkala i v jiných videích, tak každá strana skicáku má svůj vlastní hashtag. A když ten obrázek dokreslíte, tak ho vyfotíte, dáte na Instagram a přidáte ten hashtag té stránky. A tím pádem i já a všichni, kdo si ten hashtag rozkliknou, tak uvidí všechny vaše kresby, jak to individuálně každý z vás dokreslil, dovyplnil, dotvořil. A tím pádem uvidíte i moji dotvořenou stránku, kterou možná teďkonc už budu mít zveřejněnou na svém Instagramu, protože jsem chtěla, aby video bylo první a až potom zveřejním tu fotku. Můžu vám říct, který obrázek jsem se rozhodla, že bude ten první oficiální zahajující celé téhle vlastní skicák série, když to tak řekneme. Takže já potřebuji jeden čistý, který mám tady. Jo, moment, možná radši ještě řeknu to, že pokud ten vlastní skicák ještě nemáte, tak vám samozřejmě nechci prozradit všechny stránky, abyste byli překvapení, tak zveřejním pouze tu jednu, což vůbec nevadí. A současně není to podle mě jedna z těch nejlepších stránek, abyste se opravdu mohli těšit podle mě na ty krásnější, tak jsem se rozhodla zvolit tu, která charakterizuje tuhle dobu, která teďka nastává. Tušíte? Tahle doba, že jo, která nastává, tak jsou Vánoce. Takže tím pádem jsem se rozhodla zvolit stránku, která se týká Vánoc. A tada, takhle vypadá. Je to stránka, která se jmenuje Takhle bych vyzdobila na Vánoce svou domácnost. A je to o tom, že vlastně tu stránku nemáte jenom vybarvit. Tu stránku musíte pokreslit, vytvořit nové věci, stejně jako na všech ostatních stránkách. A já jsem si říkala, hele, tak teď jsou Vánoce, první soutěžící obrázek bude vánoční. Takže takhle vypadá obrázek před a nyní by se vám ukázala v mém vlastním skicáku, jak jsem tuhle stránku dotvořila já. Chances of the year to try to make it right, you have to see it clear. We all need a helping hand to put our things aside. It's time to take a stand with our eyes open wide. Anyway. You gotta listen up, there's not a thing that I can't get from you. Boy, I don't need that much, need that much. How can I tell you what I wanna do? I never needed you to give me things, I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I... Jste připraveni na to odhalení? Takže moje strana skicáku vánoční vypadá
Tak to! Tady to máte, já to neskládám vedle sebe, abyste viděli, že jsem tam opravdu dokreslovala a nejenom vybarvovala. Jo? Takže jak můžete vidět, mám tam dokresleno spoustu věcí. Mám tady slečnu, čajové konvice, adventní kalendář, tady toho pernička ze Šreka, Olafa, spoustu dárečků. Stromeček jsem dělala hodně dlouho, aby tam byly jednotlivé ty jehličky, světýlka. Tadyhle okno jsem přidala, nápis, brusle, ježiš, všechno možné. A je to právě o tomto, co nejvíc dotvořit podle vás, abyste si mohli porovnávat tu vaši fantazii, abyste viděli, kdo tam vymyslel co jiného. A ne to jenom vybarvil. Skicák nejsou omalovánky, jak říkám. Ale co mě na tom hrozně moc baví, je to, že všichni máme to stejné zadání, což mi přijde super, a dokonce všichni musíme vycházet z podobné siluety a tím pádem je to možná i trošku složitější, což je na tom fakt zajímavý, že musíte si to přizpůsobit tomu vašemu a ukázat, jak to stejně dokážete přetvořit a tu vaši tvorbu potom nám i ukázat. A hlavně já konečně vidím, co kreslíte vy, tak to mě hrozně moc baví. A teďkonc to vlastně všechno začne. Takže, jak asi víte, tyto videa jsou věnovaná všem, kdo mají vlastní skicák, nebo je baví sledovat to, jak ostatní do toho vlastního skicáku kreslej. Takže do těchto kreslících soutěží, mých kreslících soutěží s vlastním skicákem, se může přihlásit každý majitel vlastního skicáku. A to tak, že dokreslíte stránku, vyfotíte, dáte na Instagram a přidáte hashtag té stránky. A tady této vánoční se ten hashtag jmenuje Vánoční skicák. Vánoční skicák, a když si to rozkliknu, tak uvidím všechny vaše kresby. Přihlásit se můžete do 2. ledna, takže tím pádem, pokud dostanete skicák na Vánoce, tak se nebojte. Ještě potom, když si sednete na to kreslení, máte na to přes týden. Takže určitě se stihnete taky přihlásit i do tohohle prvního kola. Tím, že to prostě vyfotíte, dáte na Instagram a připíšete hashtag Vánoční skicák. A taky jsem už dávala rady, že pokud nemáte Instagram a chcete ho jako mít, ale nevíte, tak si založte Instagram jenom na ten vlastní skicák. Nic jiného tam nedávejte, jenom ty svoje kresby, že to už jsem viděla, že hrozně moc vás si to třeba nazvalo, já nevím, třeba Terka vlastní skicák. Nebo si to nazvěte jenom kresby, nebo cokoliv a dávejte si tam jenom opravdu ty vaše obrázky. Takže takhle se budete moci také zúčastňovat. Další věc je, že toho 2. ledna potom bude další video, kde budu ty vaše obrázky přes ten hashtag prohlížet a vyhlásím ten nejpovedenější zase podle mě. A v ten den vyhlásím znova další kolo, co bude pro příště. Takže to budete fakt, to budou takový pravidelný série pro vás. Do té doby musím zase stihnout něco vybrat, dokreslit, aby jsem vám to mohla znova jako zadat víceméně. A samozřejmě každá kreslící soutěž potřebuje trošku cen, takže jsem vám je byla nakoupit. A pro tento vánoční skicák jsem se rozhodla koupit tuhle sobí čelenku, já si ji teda nasadím na chvilku, jestli vám to nevadí, vám ji pak vyčistím. Ale přišla mi hrozně hezká, ježiš, ta je fakt krásná. A já jsem si říkala, tu tam nemůžu nechat. A to se přímo hodí na ty Vánoce. Potom další, tu jsou tyhle palčákové rukavičky, které jsou teda absolutně krásné, jako to uznejte, to je takový Frozen elzovský, ale přitom to vůbec není Frozen, je to prostě decentní, krásný, úplně je miluju. A třetí věc, když to půjde do toho nového roku, protože toho výherce se dozvíme 2. ledna, takže bude mít i diář, který mi přijde absolutně výstižný, protože jsou na něm malířské tahy, jo. Takže to jsem si říkala, že to tomu výherci prostě musím poslat. Bude jeden výherce a ten jeden výherce dostane tyto 3 ceny, které mi přijdou fakt krásné. Už teď jsem hrozně zvědavá, jestli se na to kreslení vrhnete co nejdřív a budu pravidelně sledovat, co tam přidáváte. Pokud sledujete videa o vlastním skicáku, tak jsem vždycky všude propagovala, ať už na YouTube nebo na Instagramu, to, že se musíte, a je to i v tom skicáku napsaný, že se musíte na každou stránku snažit. Prostě musíte se s tím dát fakt tu práci už na první pokus a ne, že to, že se s tím musíte dát práci. Ale zde se přihlásit pouze vždycky s jedním obrázkem. Takže to tak i odpovídá, že jo, máte každý jeden svůj vlastní skicák. Pokud máte 2 skicáky, tak se můžete přihlásit s oběma skicákama. Takže každý skicák se může přihlásit, takhle to dává asi smysl. O tom to je, protože to je, tyhle videa jsou pro ten můj produkt, se kterým jsem si dala hodiny práce a je to pro mě hodně prioritní, takže tomu věnuju, tomu mému produktu.
ta videa, takže opravdu je to pro ty, kterým se ta moje práce líbí a pro ty, kterým se ta práce líbí a mají to doma, tak chci to nabídnout dál, abyste mohli s tím dál vymýšlet, pokračovat a aby vás to motivovalo. Takže jo, tak tohle je moje úplně první strana skicáku. První strana skicáku je samozřejmě jiná, ale tohle je teda spíš předposlední stránka skicáku. A přijde mi to hezký, jsem s tím spokojená, že to má přesně takový ty hezký vánoční barvičky, který bych si tady vyzdobila a který tu nejspíš i mám vyzdobený vedle. A důležité je to, nemusíte mi to absolutně překreslit tu moji kresbu, zkuste právě myslet každý tu svoji. Je to právě o té tvořivosti, kreativitě, nápadech a... Ale jak se vám to bude líbit? Tak jo, přátelé, to je pro dnešek všechno. Zadali jsme to nejdůležitější a... Dál to bude teda 2. ledna. 2. ledna uvidíme prvního vítěze a 2. ledna zadám další obrázek. Takže doufám, že se vám vlastně skicák líbí. Já to už teď miluju, už se těším, až budu kreslit další kresbu. Klidně kreslete další kresby i vy dál. Můžete kreslit i teďka na přeskáčku. Tam jde o to, že až vyhlásím tu stránku a máte ji hotovou. Pokud tu stránku už máte hotovou, tak ji můžete přihlásit. Třeba už to někdo dokreslil a už to přihlásil, tak to taky tak může být samozřejmě. To je ode mě pro dnešek všechno. Mějte se krásně a budu se těšit u dalšího videa. Tak jo, tak ahoj.